Péče o stádo ovcí. Referát do P.H. Michael Polášek, 6. ta. O víkendu jsem zažil chovatelsky zajímavé chvíle a dokonce jsem natočil i video, o které by stálo za to se podělit. Napadlo mě připravit si referát na téma péče o stádo ovcí. Stádo ovcí potřebuje jedenkrát za rok ostříhat vlnu a zkontrolovat paznehty. Za tímto účelem si, k ovcím, o které se s tátou a mámou staráme, každoročně zveme pana Davida, který stříhá ovce závodně a stříhal pracovně i na Novém Zélandu, jak mi sám vyprávěl. Dopředu je třeba zajistit, aby ovce byly suché a pokud možno nepřejedené. Ideální je den dopředu ovce zavřít do dřevníku. Potom už přijede holič ovcí, jak panu Davidovi říkáme. Mým úkolem je podávat ovce. Abychom na nic nezapomněli, tak máme svůj postup. Nejprve ošetříme paznehty a potom vlnu. Je to moment a ovce je nahatá. David říká, že tahy jsou pořád stejné, jen někdy je jich více a někdy méně. Důležité je ovci dobře posadit. Pak se i 80-kilový skopec vysvlékne jako by nic. Pokud byste to chtěli vidět a máte pár minutek času, tak se podívejte na video za tímto textem. Michael Polášek, 6. ta. Někteří mají třeba až po nás, to si máš.